Pan Odvárka je tady. Zrekreovaný, nádhera, ne? Opilý řidič na Třebíčsku srazil ještě opilejšího cyklistu. Takhle vymlátějí navzájem na té stezce. Oni na to mají ten proužek, aby si tam dělali, co potřebujou. Mladík chtěl v Brně pomoci dívce a půjčil jí telefon. Ta si ho dala mezi prsa a odešla. Takový moravský přístup trošku. Tohle je taky dobrý, tady je jméno toho závodníka dole a nahoře napsal komputeru, prosím tě, vyber nějaký silnější heslo. Tam je armáda, no to nepřečtu, to jméno. Čtenářka Petra hodnotila svoji dovolenou u moře. Voda neměla barvu moře a byla málo slaná. Tak vyměňte moře, když tam jede, no. Když vyhazujete nesnědené jídlo, nejdřív se mu omluvte, doporučují vědci. To zkusím, to bude někdy nadlouho. Promiň, jogurte, ale je mi to líto, bůčku. Ženu z Brna zastihl porod na slovenském koupališti, dcera má na 10 let vstup zdarma. No, prvních 5 let si to neužije teda. Policisté na Vysočině řeší zmizení plastového kolegy. To je ten umělej policajt, tomu jsem naletěl mockrát. A někdy je s dalekohledem a já brzdil jak blbej a pak jsem projel kolem tohle panáka. Tohle je výborný, to vám rád ukážu. To je prosím vás iránský televize. Podívejte, oni musí tak... Tohle je gymnastika, prosím vás. To je nádhera, ne? To je úplně jiný zážitek, než co máme my. Tak, to by bylo všechno.